tento týden bychom si mohli připomenout znovu otevření Národního divadla v roce 1883, které bylo otevřeno po požáru a po rekonstrukci. Dá se tady najít nějaká analogie se současným stavem? Co nám k tomu řeknete, pane Zbořile? No, to je dobrý nápad pro historické okénko prvních zpráv, protože alespoň podle těch vyjádření současných divadelníků se zdá, že ta současná divadelní prázdniny, ke kterým dochází díky pandemii koronavirové, že je to horší, než když vyhořelo Národní divadlo a než se podařilo jej znovu vymalovat a dát do pořádku. To je, jako kdybychom zapomněli, že tehdy těch divadel nebylo tolik jako dnes, že to byly většinou kočující společnosti a Národní divadlo v podstatě bylo jediné v Praze, ke kterému se navíc upínal ta ideologie českého národního hnutí v návaznosti na obrození a politické probuzení českého národa. A dneska, pokud se nemýlím, máme všech divadel na území České republiky asi 350, možná i o nějakou desítku víc, a z toho je většina tedy, nebo velká část, jsou divadla, která jsou dotována, která jsou vlastně komerčními společnostmi, ale stát na ně přispívá. A pak máme ta divadla, která jsou v gesci státu, a těch je asi třetina. Ale ty dotace na všech těch 300 divadel se pohybují asi okolo v částce trochu větší než 4 miliardy korun ročně. O tom se těm, kteří opravovali vyhořelé Národní divadlo před drahnými lety, vlastně ani nezdálo. Tehdy se to Národní divadlo stavilo z lidových sbírek, a tedy nejenom z lidových, dokonce i František Josef I. přispěl svým dílem, ale to znamená i ten panovnický rod a hlava státu přispěla na to, ale jinak se to skutečně sbíralo pomalu korunka ke korunce nebo kámen ke kameni, a bylo to vlastně celonárodní hnutí. Dneska to vypadá trochu jinak. Dneska spíš se lidi díky těm nešťastným vystoupením některých divadelníků od divadel odtahují, ale možná, že také je to proto, že ta úroveň současného divadelnictví je jiná a jinak přijímaná než kdysi v tom roce 1883. Dneska uvedení Libuše v Národním divadle nevyvolává žádnou zvláštní euforii, ale tehdy mezi těmi třemi pražskými divadly to byl akt skutečně téměř národního sjednocení. Ten s tou dnešní dobou je to zajímavé spojit také proto, že nejenom proto, že některá divadla se uměla o sebe dobře postarat a vydělávat, a některá naopak jsou ve stavu ohrožení,
a zřejmě i zaniknou, ta alespoň, která nedokážou si vymyslet nějaký nový program sebeprezentace, jako například Olomoucká opereta s tím svým kaleidoskopem zpěvů na melodii francouzského šansonu, která v češtině měla název Podívej kvete růže, podívej, ale v té francouzštině to bylo nejdůležitější, je růže. A mně se zdá, jako kdyby se vytratila ta jistým způsobem archaická, starobylá, ale nicméně zažitá poetika českého divadla a zřejmě si z těch 350 institucí nejméně dvě třetiny budou muset hledat nové programy a nové způsoby své prezentace a sebeprezentace.